Videa dneska jsem společně koukala, protože já jsem potřebuju teď něco udělat, aby to mohla jít. Stalo se mi to, že mi Eliška doposlala. Mi napsala, že k tomu se ještě něco tady musíme dobalit, ale už jsem to neposlala, ale ona se dostala do školy. Takže super. Úžasný, že jo. My se teď půjdeme kouknout společně. Já jsem zde zamknout počítač, abych věděla, co se tam objednal, protože mi přišlo, a jestli se to tady jenom četla, přišlo mi, ahoj, Eli, já bych k tomu ještě něco doobjednat. Bylo by možné k tomu doobjednat ještě něco? Já jsem napsala, že jako, jsem napsala, že ale musím si přečíst zprávu, co tomu chtěla a takové věci. Takže jestli teď budeme něco přechystat, já strhnout, co to bude, nebo prostě jako bude to, co to si popědala. Já se jdu kouknout na počítač a jdeme na to. Bude akorát jako možná trošku rozsvícen, protože tady mám lampičku. Chtějí vypnu. Ahoj, ale prosím, mohl byste všichni přenést to nepůjde. Napíšu jí, že ano, ale potřebuji bych podepsat, abych mohl zvolit. Takže až se ozvete, chvilku. Takže jsem to znovu, už jsem ozvala, chce pytlíček a ty korálky, takže lyžičku samozřejmě. Můžete, mám file. Tak. Otevřeme pytlíček. Můžeme to možná ještě dostat. Čistě se trochu dávnová. Dobrý. Myslela menší, že má, ale má velký. Takže ty vole, to vysypala vedle. Jsem dobrý bobr, že jo? Kam si utekla? Korálky. Ne, to je dobrý. Už teda. Vystřídem to. Jsem se tady něco napsala, takže protože je bych tam došli ve samolepky, tak dáme nějakou sese. Ta sračka má být ve tvaru. Dokážu být nějaký zastraný. Dobrý. Dáme to takto zavím. For our shopping.
Jenom jsem jako na ten bílý provázek, protože můžu. Šmídec. Ty vole. Bélešo. Je mi to štěstí, je to směšný tak. Takže máme Bélešo. Bude vás řekne, takže děkuji. Jo a ještě něco zapomněla jsem už, byly ty. Jak to říkám? Tomu? Naskladňování a takhle to vypadá. Docela dost toho, že jo? No jo. Je to všechno po 2 kusech, takže tyhle ty náramky jsou po 2 kusech. Tady ty obě dva jsou po 1 kusu, takže některý jsou jako po 1, to chápete mě. Tady ty jsou taky po 1 kusu, to je Boom a Ghost, jako duch. Tady ten taky po 1 kusu, tady ty taky po 1 kusu. Tady ty pletený jsou všechny po 2 kuse. A tady ty všechny jsou, tady ty jsou po 1 kusu, každý z nich. A tady ten je zatím po 1, protože tady už mi došly korálky černý, takže to už nemůžu. A tady ještě nějaký oranžový mám, takže by mi to taky vystačilo ještě takhle na 3. Takže tady mám zatím 1 kus a vyhnou potom další kusy. Takže se když tak přejte na. A tady všechno jsem chtěla. Tak, moc vám děkuji, že mě všichni sledujete, zavolali jsme společně v objednávku, kterou potom to dáme jakoby tomu, tam v té objednávce, kterou už mám teda ve škole. Děkuji moc, že mě sledujete a moc děkujeme za 100 něco odběratelů. A rozhodně odběratelů. Jo a ještě máme poslední mystery box hvězdičkovej, takže rozhodně objednávajte, stojí to za to. A to všechno, co vám tady dneska řeknu. A děkujeme ale za objednávku. Doufám, že se objednají se ještě to potěší aspoň takovou. A moc děkujeme. A ten, kdo mě sleduje na kanálu WhatsAppu, tak určitě už jsem tam dávala na skladňování, že už jsem tam poslala ty nároky, takže se určitě koukněte. Čubrňte. Koukněte se prostě a čau.